Často dostáváme otázku, proč investovat do fyzického zlata. A je to naprosto jednoduchý. Zlato vám zmrazí hodnotu vašeho majetku a v čase zůstává stejné. Co tím chci říct? V roce 1993, když se rozpadlo Československo, v tu dobu vznikla samostatná česká měna. V té době 100 000 korun byl určitý majetek a ten majetek dneska stojí přes 500 000 korun. Kdežto kdybyste 100 000 v roce 1993 vyměnili za zlato, tak dnešní hodnota zlata by bylo právě přes těch 500 000 korun. Podíváme-li se i dál do historie, můžeme se podívat až do doby starého Říma, v té době unce zlata znamenala luxusní oblek pro toho Římana. Dneska za unci zlata máte opět značkový luxusní oblek. To je ta hodnota, proč by každá domácnost měla část peněz odkládat do fyzického zlata a fyzického držet. Vlastnické právo je vaše, je to váš majetek.